Z Brandýsa jedeme autobusem do Prahy, metrem na hlavní nádraží a vláčkem do Brouna. Autobusem se chceme dostat ke Koněpruským jeskyním. Potom zpátky přes Kodu do Srbska a domů. To je dnešní plán, který může změnit jenom počasí. Má totiž pršet, ale uvidíme, jak to dopadne. Tohle je nejkrásnější pohled. Sotva jsme vyjeli z Prahy, počasí je jako z ledova obrázku. A to nás připravuje na krásný výlet, který musí dopadnout dobře. Malinké zpoždění vlaku a autobus do Koněpruských jeskyní nám ujel o 5 minut. Přeháňku s kroupami jsme naštěstí přečkali pod Střížkou a o 30 minut později už vystupujeme v obci Koněprusy. Tady to začíná vypadat, že meteorologové měli možná pravdu, ale nic se neděje. Pláštěnku nebo deštník máme všichni. Zajímavá věc. Mraveniště přímo v Pamplišce. Tak to vidím úplně poprvé. A nejsem sám. Nevěřícně na to kouká také Šnek. Zajímavý tvoreček, skutečně. Koněpruské jeskyně míjíme, protože údajně fungují tak, že návštěva se musí objednat předem. Nevadí, každý to má už za sebou. Já dokonce před 45 lety. Šlapeme na kótu 475 metrů. To je totiž výška kopce Zlatý kůň, odkud je krásný rozhled na velkolom Čertovy schody. Je to největší lom s nejkvalitnějším vápencem v Česku. A to nejnižší patro je v hloubce 125 metrů. Výstup na Zlatého koně byl důvodem pro to, abychom si dali vrcholový přípitek a snědli svačiny. Tady to ukazuje do Srbska 6,9 km. Takhle vypadá pravá přírodní skalka. A my se budeme teda vracet. Teď se musíme na parkoviště vrátit. Při těžbě, jaká je dnes, má ten lom stačit ještě na 100 let. Co bude dál, tak to už mě netrápí. Tak tohle je prej barvínek. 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 No já si myslím, že roste v tom stínu, že ono... Další změna počasí. Tentokrát skutečně prověří naši odolnost. Jenom drsňáci, tedy drsňačky, jsou dneska v terénu. Ještě 15 kilometrů. Voda, co mě stekla po nohách do vodotěsných bot, tam vytvořila efekt jako neoprenové botičky. Krásně to čvachtalo. Tady končí naše hrdinství. V Tobolce se dáme na autobus do Berouna. A málem jsme nastoupili do špatného vlaku. Přijel sice ze správného směru, dokonce i nástupiště souhlasilo, ale nebyl to on. Do Prahy jezdí ten patrovej. Tento je ten správný, co jde do Prahy. Příští stanice, Zadní Třeba. Míjíme hrad Karlštejn a od Berouna ani památka po nějakém dešti. Opět nádherné počasí. Praha, jak jinak, zalitá sluncem. Krásný výlet. Když to zrekapitulujeme, tak Koněprusy zastávka, kde startujeme naši vycházku ke Koněpruským jeskyním. Po naučné stezce na vrchol Zlatého koně, kde si uděláme vrcholové foto, stejné, jaké si dělá Radek Jaroš, a sestupujeme směr na Srbsko. To měl být náš cíl. Ale předčasně končíme v Tobolce, kdy jsme ušli asi 4,85 km. Z proseka domů už většině účastníků uschly i boty.